Ráno je poškrábaná fotka, ráno tě nikdy nechci potkat, umřít tak zpátky do neděle. Relikty noci na mém čele, krvavé vrásky od polštáře, po kapsách střípky svatozáře. Umřít tak zpátky do neděle, zaspat ten sen a pak ho želet, vyloučit zítřek z kalendáře. Venku však metař ve své káře odváží zbytky černých křídel, je malý, zlý a bez chodidel. Venku však metař do své káry zametá řídké proužky páry a další zbytky po neděli. Skrz něj, jak by ho neviděli. To byl ten slavný den, když k nám byl přivezen Bartoloměj. A rozhoupej zvony nad námi, řekni všem, co nemohou spát. Zvoň, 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 zvoň do dály, že my dva, že se budem brát. Hlavně se nepořídit. Dej mi pokoj. Tu jsi ochranné pomůcky. Ochranné pomůcky, to je levička. A potom bude pravička. Tak. Ty můj kvítku nevoříš. To se nikdo nedoví. Se starý Jirek Svinták starý. To tam zahoď kurva. A zavytáhni se. A už to tam máme. Opatrně mě posunovat. Tak, tak ty dáme. Hovno. Už hovno, vole. To byl by dědek starý. Ujítla. Ujítla tady dědka i do něm, nebuď se. A už to jednou musí být. A už to tady. Kartáčnice. Svině jedna měna. Už je tam. To nemáš. Co máte tam? Už tě nechá vyloupit? Kurvinec. Ochranné pomůžky nezbytně nutné. Tady je hovno, jdeme dál. Dáme se dohromady, šup! Dáme se skleničku, můj bráničku a kozlíku. Ha, jsi pukl nebo kozlík? Halo, dětka, jak je veselý, jak nakročil. Ha, dobytek, vidíš, a jak nakročil. Nebo na jižní. Já ve veselou. No veselou. Starý dědek se starým dětkem. Ne, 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 to je pracovitý člověk, a to se nezbá dělat. Všichni v noci nádržák se zedákem. Vidíte, že můžu poprosit?
Jezrak, přetrknouci. Věd. Prosím tě, věd. Jo. Dám si whisky červený nebo růd. Já jdu po poli a ty jezdíš po koli. A máš to kolem ruče. Který moudrej říkal hluchej, že je láska opium. Má vina, moje vina. Rackům už mrznou nohy, já civím do výlohy, hospody v likvidaci. Ty pitomí ptáci, cachtají se jako voli, zpívám si o čemkoliv. Děravý černý nebe, černý sníh, děsně zebe, černý psi se sem ženou. Na krku pověšenou plechovku Coca-Coli, zpívám si o čemkoliv. Pěkně mi mrznou nohy, koukám se do výlohy, v hospodě padají facky. Já ty pitomí racky krmím chladem a solí, zpívám si o čemkoliv. Stehnova. A Jirka, výborně pracuje, dobrý to je na kapsi, aby kon... ne, to asi na kapsi. Víš, tak... Kurva, toto chutná. O prdele, to je pohoda, pohoda rok. Dáme to do zásuvníku. Je mi fajn a je mi skvěle, v zdravém těle zdravý duch. Je mi fajn a je mi skvěle, jen si musím šetřit sluch. Tak ti volám, že se chtělo a že právě přišel var. A tak místo whisky jelou dám si pastu na opar. A noci zdar a flastru kus. Not in my mood. Je mi fajn, ať není hůře, k nohám pes mi přilech, ach. Je mi fajn, ať jí svý hůře, řekni.